městech jenom špína. Česká ves to je hlína. Štěká pes první kočka. Hezká kost hází vočka. Zabíjačka od studia Loch Ness. Kdo by toto podařené video neznal? V minulém roce rozčeřilo stojaté vody českého internetu a už nyní je považováno za národní poklad. Skoro přesně po roce jsme se vrátili na místo, kde se slavný videoklip natáčel, aby jsme zjistili, jak se účastníkům, aktérům toho klipu za uplynulý rok změnil život. Vypadá to jako splněný životní sen, ale už mnoho umělců se přesvědčilo, že se slávou se pojí i složité životní situace. Jak to je? Tak co, jak se změnil váš život o poslední zabíječky? Děvky. Samý děvky, strašná sláva. Jak jste to snášeli? A tak šlo to, z počátku to bylo takový, jakože nevěděl člověk, co s penězma, veď, ale pak hod. Je to těžký. Život je boj. Člověk si to nemůže představit, jak je to těžký s těma prachama potom, co? A s těma fanouškama a se vším. A mě najedou všichni na tobě, ty vole, se už tebe prachy, hlavně kurvy. Po lidském videoklipu jste zřejmě dost zbohato. No, tak ani ne. Cítíte se slavný? No, nevím. Myslím si, že mít jachtu nebo barák, kostel, podobně. V dnešní době není zase tak zvláštní. Ach, jo. Tak jak snášíte tu slávu? Dá se to uníst. Jak se změnil váš život za poslední rok? Se nemůže člověk vyrazit už vůbec na nákupy a do kina, veď, aniž by lidi furt neotravovali. Když si člověk nemůže na nikoho trefovat. Ty jsi magor, ty vole! A takovýhle věci mu teďka projdou. Krávo! Jo, vypnout? Jo. Ne, takhle. Jo. Muži trou, ženy vaří. Dobrá věc se jim daří, ovárek je trnička. Pohoda, široké úsměvy a bezstarostné užívání si. Je to všechno opravdové? Neslouží pouze k zakrytí tíživé pozice v centru pozornosti? Není to jenom pozlátko, maskující krutou realitu? Každý špás něco stojí. Jaký problémy s drogama byly? Jsou? Nemám s nima problémy. Vůbec ne, naopak. Ale bez nich, ty vole, nedošli, takže bez problémů. Co, koupili jste si něco novýho, něco luxusního? Či je tohle auto? Cizí. Jak cizí? To jsme ukradli, to nám taky projde. Loď máte krásnou. Jezdíte? Jo, tak loďku jsem si koupil také na pojíždění, ona většinou je tady, ale tak jednou za rok se s tím někam vydám. Někde v přístavu si trošku jako polebedím na té lodi a zase jedu domů. A tak... Takže samozřejmě zahraniční cesty. Tak jo... No někdy se mi nechce, ale většinou se nechám někam dotlačit a prostě aspoň do toho Chorvatska třeba. Ty řízky se tam vejdou dobře do té lodi, se tam naskládají, tam je takový speciální jako department na to, to je jako paráda, na to se mi to fakt líbí. Takže to bude polopenze teda, no. Když si vezete řízečky, tak většinou asi. Oni naštěstí většinou, jak jsem teď známý, tak v tom Chorvatsku, že tam je spousta Čechů a mě vždycky na něco pozvou, tak já toho moc nemusím platit, to je to jako dobrý, že se mi líbí. A, jak říkám, já ty peníze prostě neumím moc utrácet. Dlouhé večírky a neustálé obležení do těmi fanoušky. Takový život je opravdu vyčerpávající. Tato dříve poklidná kadibudka se stala poutním místem fanoušků studia Loch Ness. Bude maso podarvačka, dneska je tu zabijačka, krásný čumík je mu sláva, kdo tu není, ten je tráva, kdo tu není, ten je tráva. Drogy měkké a možná i tvrdé. Kulturní šok ze setkání se slavnými osobnostmi, například s nevlastním vnukem Boba Marleyho. Neustálé cestování. Toto všechno se podepsalo na narušené psychice našich umělců. No, damn. Tohle je něco, o čem jsi se bavil se svým psychologem?
Pomáhá ti to překonat tuhle těžkou dobu? To jsem zabil, mi taky projde. No i ty rybě jsou díry taky. Dobrý, jo, tak. To fouká. No, tak si zatolik, ať máš taky. Jo? Tak to. Na loňském olbřivém úspěchu máte vůbec ještě nějaké ambice? Je pořád ještě kam posouvat laťku? Já nevím, no ten bavorák by možná chtěl lepší sedečky, ale... Nějak mi to moc nenapadá, no vlastně. Mám pocit, že celá ta scéna teďkon, co se tady děje, kromě toho našeho výtvoru, těch našich výtvorů, to je celý takový mrtvý a že prostě to člověka nějak nemotivuje, aby ty své hranice ještě posouval dál. Pořád jsme prostě na špici a není potřeba s tím něco dělat. Ale když to má někdo posunout, tak přeci vy? Opravdu byste byl ochoten toho nechat? Já vím, že... Já vím, já si myslím, že tak jako trošku napínám, ale že zase prostě se překonáme, že to asi bude lepší. Máte ještě v životě nějaký cíl? Se jednou chtěl znovu vychcat u stromu, aby u toho nebylo 10 lidí. Jednou. Dostali jsme svolení natočit typický večer oblíbených hvězd. Hej, Joko! Dej si toho poráko! Hej, ty vole, Náladu ledí vodka, bacha, dej, je tu fotka. Bude prejít, bude rvačka, dneska je zabijačka. Bude maso, bude rvačka. Co si dáme, si nějaký drogy, jo, fetelaté. Já jsem tady, jsme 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 tady, Každý špás něco stojí, vesnice bolí v hůj. Uniknout není hračka, už je tu zabijačka. Už je to svojí špatka. Dneska je to zabijačka. Jojojo, krásný činí zimu sláva. Kdo tu není, ten je kráva. Kráva. Kdo tu není, ten je kráva. Kdo tu není, ten je kráva. Druhý den ráno se uklízí a všichni se pomalu chystají k odjezdu. Z vlastní zkušenosti můžeme říct, že tato parta umí žít. Bez ohledu na slávu. Zkáceně pro televizi Loch Ness Nova, Jan Tubo.